Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, je nadepsán opakování převody jednotek, jednotky hmotnosti, přehled jednotek hmotnosti, těch základních máme tady miligram, gram, dekagram, kilogram, pozor u toho dekagramu, Značka DAK, ale v Čechách se používá DKG. Ještě tady nahoře jsou jednotky kilogram, metrický cent a Tuna. Tak tuhle tu tabulku si trošku schovám, protože si myslím, že ji ve cvičení jedna použí. Přečteme si zadání, převeďte jednotky a už si ji beru, tu tabulku, dávám si pod cvičení, zmenším si, abych viděl na celou úlohu A a B a jdu ji používat. 4100 gramů, tak jsem v gramech, tak to jsem tady, mám převést na dekagramy dekagramy, to je jednotka, která je těžší než gramy, takže jich je méně a jejich tady vidím desítku desetkrát méně. Když dělím deseti, ubírám nulu, takže 4100 gramů rovná se 410 dekagramů. Deset. 45 dekagramů a teď zase zpátky. Takže na gramy, těch je 10 desetkrát více, 450 gramů, 2530 gramů na dekagramy, takže to je jako nahoře, zase dělíme. Napovězte mi to, uhum. 253 dekagramů a zase dekagramy na gramy. Takže těch je zase desetkrát více. 9600 gramů. Jdeme dál. 14 000 gramů převádíme na kilogramy. Tak pozor. 10 100 000, tady je to nahoře. Teď také 1 kilogram rovná se 1000 gramů. Takže kilogram to je těžší jednotka. 1000x je jich méně, dělím 1000. 14 kilogramů. Kilogramy na gramy. 1 kg, 1000, 7 kg, 7000 gramů. 7000 gramů, takhle. Pohybují se tady po tom oblouku. 9000 gramů rovná se kilogramů, napověste. 1000 krát méně 9. A pozor, 52 kg na gramy, takže zase těch jednotek je 1000 krát více, 52 000. Gramů. Tak posuneme nahoru. No, a tuhle část nechám na vás. Použijte tabulku a za chvíli se sejdeme znovu, až si znovu pustíte video a řekneme si i tu druhou část. Tak jak pak vám to šlo? Tady byly jiné zádrhele, takže tady máme 6000 mg, to jsme tady na gramy. Takže miligramy tisíckrát menší jednotka, takže jich bude tisíckrát více, takže těch gramů bude tisíckrát méně, takže 6 gramů. Pozor, 1 kilogram na miligramy, to je tady otuď až semhle sem. Takže sem to je tisíc, a tady odtud to je ještě další tisíc, tak to jsou tři nuly a ještě tady tři nuly, to je milion posun, takže jeden kilogram rovná se 1 milion miligramů. Mhm. 37 tisíc miligramů na gramy, takže tady hraje tak tisíc, to je, gramy jsou tisíckrát větší, tak bude tisíckrát méně 37. Tři nuly pryč, 3 gramy 3000 mg. Takhle jste to napsali. Dekagramy na gramy. Tak to jsme tady. Dekagramy na gramy. Jo, tak to už jsme dělali. Teď gramů bude desetkrát víc. 7630. Kilogramy na gramy. Tisíckrát víc. 5000. Tisíc. Gramy na dekagramy. Desetkrát méně. 84 dekagramy na kilogramy, pozor, tak tady to je 100 krát a 100 krát méně, dvě nuly pryč, 630. 630, tabulku dávám pryč, pro jistotu ještě zkontrolujeme všechno, tak, za pomocí tabulky, a kdo jste už tu tabulku na začátku ani nepotřeboval, tak jsem rád, protože jste se procvičili v převodech jednotek hmotnosti.